Čau, Libere. Čau. Čus. Tohle sice pořád u Kaškáru, ale já se taky musím podívat na tvoji motorku, protože to je prostě vášeň moje, úplně nesmyslná. Co to je? To je klasická 250ka krovská teda. Co víš, to se čtěle. No, 250ka dvoutak Yamaha tady to. Má jí motocrossová motorka, ale je trošičku upravená na to moje obsání. Tady máme díry, že jo, aby se mohl právě chytat a dělat tam nějaké věci. Máme tvrdší tlumiče, které jsou speciálně naladěné na ty, velké skoky. A pak máme takovýhle třeba tady páky. Si vlastně, když dělám nějaký ty backflipový triky, jak jsem ti ukazoval, tak se od nich vlastně vrátím zpátky, jako použiju to jako páku. A hezký nablejskanej wavefug, aby to dobře vypadalo a líp znělo. A nižší sedačku taky máme vlastně, aby jsme tam mohli líp strkat ty nohy a větší stupačky, aby se nám na to líp dopadalo. Ale... Ty nejsi úplně dlouhán, to jako všichni v tom freestylu nebo? No, jako ne všichni, že jo, tak on si to nevybereš, jak jsi jako velký, ale určitě, když jdeme po městě, tak jako nejsme žádní velikáni, ale je tam třeba tak Petr Piláč, tak ten je u nás, tak ten je, ten je docela velký. A Travis... třeba vyšší sedlo jako nebo? Ne. Akorát ta motorka vypadá menší pod ním. Já jsem koukal, že než se rozjedeš na ten skok, tak hrozně jako túruješ. Proč to jo, je třeba? No jasně, protože jak vlastně pořád dělám takový to protože tu motorku, ona je zvyklá na motocross, tam se jezdí pořád na plomy, a já jak je takhle breptám, tak ona se ublije, tak je dobrý jako propláchnout, aby ten vlastně jako smog, co se tam usazuje, tak aby to vyletělo všechno ven a ona by pak čistě krásně. Že by si pak jako nezatáhla. No, ona by pak mohla udělat Jo, víš, to by bylo celkem to nechce. Hele, jak určuješ jako rychlost to takhle do toho foampitu, není zas tak velký, jako můj vítr hraje roli, ne? Asi. Jo, vítr může, když fouká jako větší, tak tě může fouknout jako víceméně 2 metry dozadu, dopředu, doleva, doprava. Ale když fouká jako zepředu nebo zezadu, tak je to v pohodě, víš, víceméně skočíš o metr. A horší, když fouká vlastně z boku, tak on tě takhle naklopí a pak dopadneš na placo, což je průprc. No a odhaduješ rychlost normálně jako prostě pocitem. Tak jak když jedeš na lyžích nebo na něčem, nemáme tacháč nebo něco takový. No právě, no, já si říkám. Ty vlastně musíš řadit, ne? Ty jdeš na dvojku na ten skok, no, nebo? Na dvojku, no. Tadyhle ten na dvojku a jsou skoky, které jsou na trojku. To jsou ty, tady to je 23 metrů nějaký, ten se skáče na dvojku. A pak jsou takový třicítky a ty se jezdí na trojku. Musíš mačkat spojku, nebo to tam kopneš? Kopnu. Jo, není to kopnu. Jako, no, mačkám, u těch krosek to jde, samozřejmě někdy jim mačkám, jakoby ono to je trošičku lehčí sořazení, ale není to, není to, protože spojku hlavně používám, když ve vzduchu letím a zamáčknu zadní brzdu vlastně, aby se mi přestala zmenšila rotace, tak mi máčknu spojku, že abych si to nezašláb ve vzduchu. Jak to děláš, když si stoupáš při tom tvém special triku? Dám ho tam, dám tam dvojku rovnou a pak jedu. Jo. Takže ono to je v pohodě, protože ty naše, ono se dá jezdit, vlastně tam dáš dvojku jednou a dá se obět celý ten kruh, akorát, že kolikrát že ho dopadneš trochu křivo na stupačku, mačkneš si tam jedničku, nevíš, neuvědomíš si to a pak tam ten skok nedolítne na jedničku asi říct. A nebo si tam ve vzduchu můžeš omylem kopnout trojku a tak proto kolikrát v zatáčce si tam radši zpátky dáš tu jedničku, dáš dvojku, asi máš jistotu, že tam je ta dvojka, protože jak jezdíme pomalu, tak to je hrozně těžko se to pozná, jestli tam jednička nebo dvojka a zjistíš to třeba 2 metry před tou rampou a pak už je cokoliv později dělat.